Ahoj, lidé dobří. Tady mám připravený čistý hovězí vývar. Ale kdo chce, přidá si zeleninku nebo já nevím co. Tady se mi dělá cibulka. A někteří z vás máte odroždí nouzi. Ne tak já. Mně se sešlo droždí víc, než dokážu spotřebovat. A tak jsem se rozhodla, udělám polévku s drožďovými noky. Tu já teda ukrutně miluju. Takže tady si nejdřív tu cibulku nechám zesklovatět. Toho droždí mám 150 gramů. A teď začne ten proces. Nejdřív se musí to droždí rozpustit a pak musí začnout hrudkovatět. Takže teď jsme ve fázi rozpouštění. Pěkně se nám to droždí rozpouští, vidíte? No. A necháme ho na plotýnce, až zase začne zpátky hrudkovatět. Tak, už se nám začíná to droždí zase srážet zpátky. A ještě chvilku. A odstavím a nechám vychladnout. Vidíte, jak se to sranží, jak to houstne. No. Tak, v tuhle chvíli kastrol odstraňuji a už na plotýnku nepřijde. Nechám vychladnout. Tak, do toho mého vývaru jsem si přidala něco libečku. Ten tam patří bejt. Tak si to znovu přivedu k varu. A mezi tím tady vychladlo to droždí. Tak si jdeme udělat těsto na ty noky. Tak, vidíte to? Pěkný. Pěkný. Tak teď přidám dvě vajíčka. Teď teprve si to všechno osolím. Vmíchám ta vajíčka do toho droždí. A když mám všechno spolu promíchané, tak začnu přidávat strouhanku. A to vám neřeknu kolik, to prostě podle potřeby. Zatím jsem dala 3 vrchovaté lžíce. To je málo, musím přidat. Přidám 2. Tak.
vzniklo mi takhle pěkně husté těstičko. Tak. A nechám si ho odpočinout a mezi tím jsem si zapla znovu ten vývar. A jakmile se začne vařit, tak budeme zavařovat noky. Tak, vývar už se nám vaří. Jdeme na to. Namočím do horkýho. Vykrojím do horkýho. Vykrojím. Někdo z toho koulí kuličky, někdo dělá menší nočky, já dělám takovéhle noky. A tak dlouho, dokud mám z čeho. Tak, a tady máme na talíři náš vývar s drožďovými noky. Dobrou chuť!